Hlasujte v anketě o nejlepšího sportovce měsíce v Ústeckém kraji. Anketu vyhlašuje Česká unie sportu v Ústeckém kraji ve spolupráci s regionálními deníky. Jedním z mediálních partnerů je také regionální televize Ústecka. Vybírejte z nominovaných a dejte hlas svému favoritovi. V měsíci únoru byli nominováni hokejisté HC Děčín, futsalisté Baníku Chomutov kategorie U17, basketbalisté Slavoje BK Litoměřice, atletka Petra Helebrantová z Elny Počarady, házenkářky DHK Baník Most, squashista Luboš Walter z 1. SQ Teplice, atlet Matěj Ščerba z AC Ústí. Veřejnost může pro sportovce hlasovat prostřednictvím webů regionálních deníků, na Litoměřicku tedy na adrese litoměřický.deník.cz, a to nejpozději do soboty 7. března do pravého poledne. Kromě čtenářských hlasů rozhodnou o vítězi redaktoři deníku, regionální televize, zástupci okresní sdružení České unie sportu, dále předseda a místopředseda sportovní komise a starostové a primátoři měst v Ústeckém kraji.